Kláro, jak to s tebou vypadá? Činasky vyrazily na podzimní klubový speciál 2. Prvním uzlíkem na koncertní šňůře byla Litomyšl. My jsme celý léta dostávali maily od lidí s jedinou otázkou. Proč nehrajete starý písničky? Tak jsme si řekli, OK, jak chcete. Atmosféru klubového speciálu se činasky vyzkoušely před 2 lety. I tentokrát vyšperkovali playlist. Vedle novinek nechyběly notoricky známé pecky. Já jsem ten playlist sestavil tak, že většina písní je z prvních 3 desek, to znamená z minulého století. A konec koncertu, poslední půlhodina, je zase jenom z ty nový, z ty poslední není na co čekat. Snažíme se to hrát přesně tak jako před 15 lety na první desce, to znamená i s těma intonačníma a rytmickýma chybama. Turné přináší kromě vynikající muziky i jedno zásadní poselství. Autoři hudby k autopohádkám bojují proti požívání alkoholu za volantem. Podtitul turné zní příznačně. Chceš vidět i další náš koncert naživo? Je to na tobě. My tady máme také brýle a oni si tady můžou vyzkoušet takovou jednoduchou hru, jenom dávat tvary vlastně takhle do mističky. No. Dnes tady vyzkoušel brýle Michal Malátní skupiny Činasky a šlo mu to celkem dobře. Ten smysl je, pokud se chcete dožít dalšího koncertu, tak prostě nejezděte ožralý autem. A zatímco venku panoval studený podzim, Michal Malátní z Činasky v kotel na klubu pořádně roztopili. Koncert měl spát a spontánní atmosféru. Parádní pohodu vám, muzika pro zlepšení nálady. Jedna velká show. Super, byli úplně skvělý. Já jsem jezdím hrozně rád, že tady jsem zažil ještě tenkrát v těch bohatýrských letech jako fantastický mejdany. Takže doufám, že to dneska zopáknem. Pohoda, klídek, tabáček. Přesně tak prožívá kapela turné a s nimi i jejich nejbližší. Mně a mý ženě to vyhovuje, jo? Je tenhle ten kočovný život, že nejsem furt zaparkovaný doma, takže vždycky 2-3 dny v týdnu jsem pryč a pak když se vrátím, tak se hrozně rádi vidíme a funguje nám to. Podzimní šňůru po českých a moravských klubech zakončí Činasky trojákem v pražském Lucerna Music Baru. Prostřední koncert bude 1000 a prý extra speciální. Ten 1000, ten jsme si řekli, že pojmeme trochu jako večírek, jako mejdan. Takže jsme pozvali všechny lidi, kteří kdy touhle kapelou prošli, že v ní hráli, nebo s námi něco nahrávali na desku a je jich těch lidí hodně, jich asi 30. Takže potom to bude vypadat, že v podstatě v každý druhý písničce by byl host a mělo by to být takový uvolněnější vlastně jako spíš teda večírek, jak říkám. Takže to je to special. Vynikající atmosféra, megahity, které táhnou, novinky, které se rychle dostávají pod kůži. Zkrátka to a mnohem více zažijete na podzimním turné kapely Činasky. Koncert v Litomyšli byl zážitkem. Rozhodně stojí za to vidět Činasky naživo. Přátelé, jestli máte rádi naši kapelu a vůbec naše staré písničky, tak si přijďte podívat na klubový speciál, protože to bude stát za to.